Hradecká, směr Kuřim, kde se co dělá? Tísňová linka policie Brno. Dobrý den, já mám takový jako podezření, že Hradecký směrem na Kuřim, tak jede šíleně opilej řidič. Kličko je tady z pravého pruhu do levýho, jede teďka na Globus. Tak máte ho ještě někdo hledu? Jo, jsme za ním. No, teďka tady stojí na kruháču a nemůže se rozjet, no. Tady stojí na čtyřkách, uprostřed kruháče. Jedem furt za ním, tak jede teďka směr na Ivanovice. Zůstěji se jako zpomaluje, ty dává. Jede kolem Bauhausu furt dozadu a vrací se na Řečkovice. Hlídka už by tam měla někde poblíž být, nevidíte? Jo, je to prostě hlídka. Jménem zákona vyzývám, abyste se podrobil lékařskému vyšetření a odběru krve a močí ke zjištění míry ovlivnění alkoholem. Podrobíte ne, se já tomuto? Ne,